Zdar tady Hans Hagen. Dlouho jsem asi zase nenatáčel, nevím, jakou je to dobu. Každopádně už mi 13 let, výbavu jsem nepořídil a natočil jsem pocit. No. Furt to nevzdám. Já nechci být jako nějaký slavnostní youtuber. Já jsem prostě jenom obyčejný hovado, ale. Jsem se ani nenaplánoval, o čem k sakru budu dělat video. Dobře, tak vám tady něco řeknu. Vrátil jsem se z tábora, na kterém jsme dělali různé blbosti. Skamarádil jsem se tam s novým týpkem, který se jmenuje Míra. Je mu 11. Mně bylo 13. 21. května. Jo. A dělali jsme tam takový věci. Třeba když jsem měl s Mírou hlídku, tak v tom táboře, jmenuje se to Studánka u Aše. Možná mě někdo pozná. No, jmenuje se, jo, to jsem říkal, jak se to jmenuje. Jsem si trošku zasekl. Každopádně, no, s tím Mírou jsme tam měli hlídku. Máme takovou boudu, ve které děláme hlídky. Tak jsme tam to. A oni potom mají v jídelně takovou studnu, ona je to studna a na půl vrt. Tak jsme ji tajně otevřeli, nakonec se to teda majitel dozvěděl, každopádně nějak mu to úplně nevadilo. Prostě klukovina. A no, samozřejmě řekl, že to nemáme dělat. Vykecal mu to můj spolubydlící Daniel Kej. Možná ho někdo zná, každopádně něco o něm říkat nebudu. S tím Mírou jsme taky dělali různé zavadilosti. Na hlídce jsem si začal rvat do spacáku židly. Nebo jsem přemýšlel nad tím, jak funguje atomový kurník, atomová baterka, takovýhle věci. Atomový kurník je vynález mého táty. Vymyslel ho nejspíš, když byl trošku, no. Ne. Opilej. Jo. Každopádně, no, co bych ještě mohl říct? Třeba jsem nenatočil ani nic z mých narozenin. Zkusím si na něco vzpomenout. No, to jsme dělali taky z různé blbosti. Můj kámoš Kuba přitáhl takový jako světelný meč, který byl teda hodně dodrbaný a zkoušeli jsme s ním bojovat, já tady mám taky takový vysouvací prostě plastový hračky a tak jsme s ním tady bojovali, pak jsem ho myslel, ne, no, jsem nahoru do taťkova pokoje, jsem ho nepozval, tady jsem kdyby něco na počítači, právě jsem doposlouchal na YouTube album Chapral Crazy Plesk, kapela, výborný, doporučuju. Je to teda jsou to strašný hovada. Už je to taková česká šílenost z 90. A co ještě můžu říct? Aby vůbec prostě něco vyšlo, tak jsem tady prostě tak. Na tom táboře ještě něco si zkusit. Hráli jsme tam různé hry, tenhle rok se nehráli mravenci. Minulý rok stála třeba stezka odvahy za nic, ale tenhle rok to bylo aspoň nějaký bafali, aspoň trochu, oni tam z nějakého důvodu prostě nebafají už, nebo ne moc, kvůli asi malým dětem a tak. A co třeba ještě? Já nevím. No, taky jste si na mém kanále mohli všimnout, že jsem dole tady u táty v kuchyni na počítači nahrál video soundtracku Vase de Noches. Kdo to nezná, je to film, který se můžete podívat na vlastní nebezpečí, asi takhle vám to řeknu. No, protože je to fakt šílenost. Nebudu ho tady popisovat, kdo ho zná, tak ví. Já to viděl. To
mi ještě nebylo 13, to bylo ve 12 ještě. Ty vogo. Tak já vůbec viděl spoustu filmů. A co ještě? Taky jsem se založil TikTok a dávám tam strašné blbosti. No. Najdete to tam pod názvem Kanál zlatých průjmů. A no. Z tábora jsem přijel vlastně včera. Teďka jsem dneska večer. Taky zkusím si vzpomenout nějaký moje starý videa. Si pamatuju, tak já jsem si něco prohlížel. Jsou tam tak videa, jak jsem byl, jedno video, jak jsem byl na Matějský pouti s mým kámošem. Byl jsem na pár atrakcích, jedno takový to motátko, nebylo to nic jako ve vejšce třeba, jmenovalo se to breakdance, to mi bohatě stačilo, z toho mi bylo blbě až. Nebo jsou tam videa, jak jsem byl v letadle, v tom se mi taky dělalo blbě, když jsem byl menší, tak to bylo lepší, se mi tak blbě nedělalo. Mně každopádně naprosto super. A taky jsou tam nějaký ty moje krátké filmy podivný. Ono nedávno jsem předtím to Vasedeno čas jsem nahrával, když jsem nahrál i nějaký ten test. Prostě po dlouhý době nějakou blbost. Pamatuju si na můj krátký film Myš. Myslím, že se to jmenovalo. Hans Hagen. Můj kanál se právě mi to tady vyskočilo. Můj kanál se jmenuje podle takový postavy, pokud znám tam Lomy Amerika tady v Česku, tak jako tak víte, a já jsem si podle toho pojmenoval kanál. No. Jo, no. To je můj kanál. Furt to. Asi to nebylo moc vidět. Taky tady mám video, no. Tady něco z výletů Štola. Já se o podzim zajímám hodně. Docela, já bydlím. Budu říkat, kde bydlím, ale povím vám, že je to v Karlovarském kraji a tam je toho docela dost, řekněme. Hlavně neřeknu vám přesně, kde bydlím, ale je to kousek od Jáchymova. Takhle nám to řeknu. No. A třeba tež tohle to je video, kdyby vás zajímalo, kde to je. Hlavně to ta prostě i když taky bych měl nápad, že bych to otevřel. Já jsem tam jednou i jako malej vlez, když ale no, to někdo předtím vypáčil. Já tomu říkám Štola trpaslíku, nebo tak nějak. Je strašně úzká. Malá. A je to někde v lokti. U lokte. No. Jdete z lokte do Svatošské skal. Takhle chodím asi tak nějak každý rok. S matčinýma kamarádkama a jich a synama těch tet prostě a tak vždycky jdeme kolem týhle z té Štoly a tak právě jsme to druhý z výletů, tam je to je takový to video, jak je tam ten strom, jak prorostl to zábradlí nebo tak nějak. Jsou tu videa z mých narozenin. Jo, tady je to letadlo, letadlo 2. Video, za které za nic nestojí, to už ani nevím, co je, ale typu, že je to něco. No. Skakaj darbíku, to je taky před 10 měsíci. Jeden rok to bude. Vždycky dělám výbavy na Silvestra, musím se docela přemluvit.
Můj první gameplay. Anzag. Jo, to jsem hrál Spooky Jumpscare Dimension, nakonec jsem to nedohrál. Dramatické záběry na rozdělení kamera. To jsou blbosti. Ty. Found footage. Jo, to mě bavilo dělat tady ty. Teďka mi to přijde. No, ono už tenkrát mi to přišlo cringe a věděl jsem, že je to cringe, ale i tak jsem to prostě musel udělat. Průzkum kolektoru s kámošem, to jsme vlazili s člověkem. S jiným takovým kámošem, je to hodně o trochu menší než já, no. Tak jsme to normálně, my jsme tam v kolektoru byli dvakrát, jednou jsme to ale nenatáčeli, tohle bylo už po druhý. Pod jedničko, no, to je škola prostě taková. Tak tam je takový poklop vedle toho je kousek hřiště, tak když nikdo nešel, tak jsme tam prostě vlezli. A jsem si řekl, že to natočím. Hru Geometry Dash a ano, lepší název mě nenapadl. To už si moc nepamatuju, Geometry Dash už nemám, protože mi telefon nahlásil, že ta aplikace pro mě není bezpečná. To je první rozbor techniky. Krátký film, myš, no. Zkouška kuličkové dráhy, to jsou videa, které se ani pořádně nepamatuju. Krátký cringe film, Ježíš Kriste. A brány do pekla, podle mě to mě vynutilo tohle, to udělat video do 2 minut. Něco, prostě, ký brány do pekla. A jsem tam prostě řekl něco, co jsem od někud věděl. Určitě tam budou nějaký informace nepřesně, ale... Recence na rozbraní u kámoše. Jo, to bylo u Kuby v baráku. No. Další cringe ode mě. Hraju Happy Wheels. Ok. Je bogo. A shorty. Taky můžeme teda ještě na něco kouknout. Kudník. Jo, tady je to video chaprálka, když jsme byli jak jsme od nich našli kazetu. Jako já už jsem to viděl, že předtím, že něco existuje, teďka jenom řekl, že tu kazetu někde má, tak... Ty voga. Prase a robot, animace, jo, no, to jsem možná dělal někdy kolem Vánoc. Vrhač toaletního papíru, skvělá věc, kterou mám pocit, že máme doma furt někde sestavenou a zašantrojit. Ne, to už ne, jo, to už jsme rozebrali. Krknutí, jo, jsem se nudil na záchodě, tak jsem to udělal, jo, ano, kadil jsem přitom. Lampa. Prostě nějaká věc, psycho jednič, jo, no. To jsou... Takový podivný věc. Informace. Vesmírní lidé jsou 100% naše jediná naděje. To jsem změnil celkem nedávno, to už mi 13 bylo. Kdybyste neviděli, co jsou to vesmírní lidé, je to taková, že dejme tomu česká sekta. Z toho dělám srandu kanály. Žádný komunita. Žádný listy. Mám. No. Jednoduše život jde dál. Někdy snad natočím něco pořádného, ale... Prostě. Ještě koukám, jestli nějaký téma, o kterém bych mohl mluvit. Jo, na tom, ono, je to můj kámoš, prostě normálně, občas se potkáme, třeba prostě na nějakých výletech, že se potkáme. Na tom táboře byl, tomu člověku je teďka 10 let, Vojta, nebudu říkat příjmení, a tento, no, jestli tohle, co v video to vidíš, nebo uvidíš, no, tak
nechci tě nějak ponižovat, každopádně ty, to by jsem to snad i říkal, nebo Vojtovi jsem to říkal. On má strašně rád jako horory a hororové hry hlavně, si kouká. Jenže je totálně posedlej FNAFkem, což já úplně nejsem. A když mu chci nějakou hru doporučit, tak mi řekne, vole, že FNAFko je nejlepší. Já jsem mu chtěl doporučit spoustu her. Nebo který jsou podle mě lepší než FNAFko, nebo takový věci jako Gatton of Bamban, nebo jak se to kurník jmenuje. To jsou blbosti. I Poppy Playtime, když to tak řeknu, je v podstatě blbost. Každopádně... No. Tak já jsem mu doporučoval takový hry, které jsou teda, řekl bych, lepší než tady ty dnešní hororovky, co se vždycky uchytí mezi dětma. Neříkám, že třeba FNAFko je špatný, ale... Řekl... Jako... Jo, no... Já mám třeba velice rád sérii Outlast, teďka ne úplně ten novej díl, ten se mi úplně nelíbí, ale hrál jsem Outlast jedničku, Outlast Whistleblower, dokonce i to dvojku. Každopádně Outlast Trials, to nějak už mě neláká, nebo mám rád takový hry. Hrál jsem Amnesia The Dark Descent, ty potom další jsem nehrál, ale mám za to, že jsou dobrý. Některý, slyšel jsem, že Machine for Pigs nebyla moc dobrá. Ale tak jsem viděl i tu nejnovější Amnesia The Bunker od Smusy. Se mi líbila celkem. A nebo mám rád tak třeba i jsem doporučoval hru Lost in Vivo. To asi moc lidí znát nebudete. Já jsem to kdysi viděl u Agraluse právě. A mě to koupil Kuba. Jako takový dárek. Mě to přeposlal počítačem. Tak to mám, tak jsem, já jsem to potom hrál a strašně jsem se toho bál. Tak jsem po několika letech jsem si řekl, že prostě, že to dám. Že, a dohrál jsem to sice se špatným koncem, ale vím i jaký je ten dobrý, protože jsem to viděl od jednoho člověka na YouTube. No. Byla, Lost in Vivo byla dobrá hra, podle mě. 10 euro, myslím, že to stojí. 10 euro, no. Takže řekl bych, že za tenhle 5 až 6 hodinový zážitek je to docela slušná cena. A... No... Tak já to asi nebudu natahovat. Ať to video nemám zas tak moc dlouhý, jednou jsem natáčel i takový SCP video. Jsem prostě zjistil, že je to na mobil zdarma, tak... A protože jsem to měl nějak moc to... dlouhý, tak to nešlo. Tak ahoj. Práci čest.